Vítejte u pátého a zároveň předposledního závodu letošního ročníku mistrovství České republiky. Poprvé závodníci vyrazili mimo Evropu. Z Belgie se přesunuli na jihoamerický kontinent do země Ayrtona Seny, tedy slunné Brazílie. Řeč je o krásném a technickém okruhu Interlagos, na kterém se jelo také loni. Má všechno, od rychlých rovinek přes klopené zatáčky až po technické úseky. Svoji zkušenost s tímto okruhem má také bývalý závodník Formule 1 Tomáš Enge. Borec, který v nejslavnějším motoristickém sportu na světě debutoval jako první Čech v historii před 20 lety. V rámci nižšího seriálu Formule 3000 se v São Paulo svezl dvakrát v letech 2001 a 2002. Vzhledem k tomu, že Interlagos je rychlý okruh, se jelo na 27 kol a skvělou podívanou sliboval také výběr vozu, který byl testem citu všech pilotů na startovní listině. Jelo se totiž s Nissanem GT-R, tradiční specifikaci GR3. Jde o hodně divoký speciál, který ne nadarmo nese přezdívku Godzilla. Páté kolo tohoto ročníku mistrovství České republiky ve hře Gran Turismo Sport, které bylo právě teď odstartováno. Z prvního místa tak to je Nick, který si zatím drží tu první pozici. Hlavní favorit Lobby A a celého šampionátu Nikita Mojsov si naposledy trošku zkomplikoval úvod závodu a pak musel předvést velkou stíhací jízdu, kterou se propracoval až pro zlato. Na Interlagosu už si vše pohlídal v kvalifikaci, kde dominoval a díky tomu se nedostal po startu do žádného maléru. Vítězství způsobem start cíl to ale nebylo. Nick totiž zvolil chytrou strategii, kdy před sebe pustil Pavla Scheufelera s přezdívkou Ace 72, aby za ním pošetřil palivo. Díky tomu pak v boxech strávil daleko méně času než jeho soupeři a ve druhé polovině závodu si Nick neohroženě pilášil za vítězstvím. Nick při svém pátém závodě dnešním prvním vítězí a připisuje si tak další bodový příděl na své první místo v šampionátu, kterému právoplatně patří. Před druhým Alešem Tylem dojel s 11 vteřinovým náskokem. Bronz pak bral Timothy Pala, a.k.a. Timmy. Ace po skvělém úvodu dojel čtvrtý. Pojďme se ale také podívat do Lobby B, kde se dala očekávat tradiční zápletka. Souboj Maria Straky s Jaroslavem Drhou. Bylo odstartováno i druhý závod dnešního večera, se vypadá, neobešel bez chyb, protože nám na startu zůstal stát Tsubaki, tím pádem nemůže pokračovat. Kdo tuhle dvojku zná, tak věděl, že kombinace tohoto závodu vyhovuje v podstatě oběma jezdcům. Interlagos je oblíbený okruh Dereka, Nissan zase oblíbeným závodním náčiním Maria. Lépe se ale v kvalifikaci vedlo Derekovi a hned od startu vypálil neskutečné tempo. Už ve druhém kole vedl o 5 vteřin. Maria navíc brzdilo hájení pozice před Napalim 91, i proto si Derek vytvořil náskok, který už nestratil a s více než 10 vteřinovou rezervou na Maria si dojel pro třetí vítězství v této sezóně. Derek projíždí cílem 27. kola druhého dnešního závodu při pátém kole mistrovství České republiky. Tak, vyhrává. Vítězem. Mini souboj této dvojky tak po 5 závodech vyznívá lépe pro Dereka v poměru 3:2. V celém šampionátu Lobby B je na tom ale lépe Mario, který zatím vede o 8 bodů. No a body ty se budou pořádně počítat před posledním 6. závodem, protože do finále může jen první desítka z každého lobby. No a kdo to nakonec bude, to se dozvíme v příštím díle.